A seš furt ve vzduchu. Ona má furt kamera v ruce, Jak se to ale přibližuje. připojí kamera. Ona je zamotaná. Počkej. Pájo! Pájo! No, protože máš... Už je to lepší? Pecíku, já tě zdravím a tady tě zdraví taky, počkej, kdo to je? Neznám mě nezná. Počkej, tebe nezná. Ne. Pojď blíž, prosím tě, pojď blíž, ať tě vidíme. Mě v životě neviděl. Nevidí ho tě, nikdy tě neviděl. Ne. Pecíku, ty jsi nikdy neviděl? Ty mě nevidíš, ale já tě taky nevidím. Ale určitě vidíš, kdo to je. Nevidí. Mě nevidí. No to je jedno, počkej. Že jsem nevčítala. Každopádně ti přejeme všechno nejlepší k narozeninám. Ty vole, a za kolik to dneska máš? Počkej, když tě pustí za měsíc a půl, tak to máš za 30, 45 dní, ty vole, takže čekáme do kolika dní, dáme plus minus 50 dní. Dobře. 50 dní, ale to už je extrém, ty vole, takže bacha na to, protože jakmile se vrátíš, tak to teprve tam bude stát jako, tam to bude docela drsný, až se vrátí Peci. No to už. Pak může být jedno, že jo? No, každopádně to máš ofous, jestli to může, to máš ofous. Protože až se vrátíš, tak to teprve začne být hustý. Tak to každopádně. No, takže máš co dělat, abys se vrátil, abys to měl ofous. Vrať se, ty vole. Slízí. Uděláme zabíjačku, zabijeme 2 prasata. Jo. No, přesně tak, no. Každopádně. To všichni na tebe čekají. Na zdraví. Tak na zdraví. Na zdraví. Není taky na zdraví. Na to je narozeniny, no počkej. Stoupni si k tomu, přestaň u toho sedět. Stoupíš mamínu. Co to je? Ježiš, tady to zaslo moc. Teďka počkej, vyměňujeme žárovku. Kde to jdeš? Kde je furt není? No, počkej, tak. Tam na ponožky, ty vole. On bude mokrej. Ale? No, ty ještě přesně.